Jaký jsou vaše oblíbené barvy? No můj bože, tipni se, jaká je moje oblíbená barva. Hnědá? Ach jo, tam je hnědá. Co, to máte problém s hnědou? No, tvoje oblíbená je hnědá, tvoje je vlastně žlutá, promiň, na tu nejhnusnější barvu zapomněl. A tvoje je zelená jako zvratky nebo co? Ne, moje oblíbená je fialová, a tvoje mi jo? No jasně, že oranžová, to nevíš, jakou má tvoje holka nejradši barvu. Jo, to vím, já to jenom tak říkám, protože tady v tomhle dropru jsou všechny naše oblíbené barvy. A my náhodně vybereme, jakou barvou budeme muset stavět. To bude velmi zajímavé. Tak oveska, si můžeš to zmáčknout jako první. Tak jo, prosím něco dobrého. O můj bože. To bych nechtěl. Když je to tvoje oblíbená barva, horníku. No právě, abych ji chtěl dostat, že jo. Jo, to chápu, no nechtěl bych hnědou, oveska, si to můžeš stavět možná záchod. Ne, ne, já postavím krásnou jeskyni. No, tak kdo chcete mačkat teď? Třeba ty mi, jo, dámy první, oveska si předběhl, tak dámy druhý. No, tak zajímá, co mi padne, žlutá, ty jo, tak to, no, mě zajímá. Láska mě bude stavět. Láska, to nechápu. A ty nejseš její láska, oveska si to, já jsem tvoje láska, mi, jo. No, to seš, ale nemám tvoji barvu. Tak horníku, chceš teď mačkat ty, nebo můžu já? No, mě zbýváš ty, nebo my, a tak prosím, můžu já, chci my, jo. No, tak to mačkej, no. Tak jenom mačkat. A moje, ach jo, co to je, fuj, to je hnusný. Jaká jinak by mu asi měla padnout? A teď jdu mačkat já, tam bude oranžová, my jo, mám tvoji oblíbenou barvu, můžeme jít stavět. Tak jdeme na to. Co bys chtěla postavit, mi třeba nějakou obří laboratoř? No, já mám nejradši laboratoře a to máš stavět jako podle toho, co chci já. No jako klidně to můžu, ale hlavně musím používat tvoji barvu, tak já tu laboratoř udělám prostě z oranžové terakoty, to vypadá dobře, nebo z konkrétu. Já právě nevím, co postavit, mě napadla nějaká pláž a nějaký dům. Tak jako můžete se toto oveska se, co by chtěl? On by chtěl, co bys chtěl oveska se? Postavit, jo? No. Něco dobrého. Když si představíš, nebo teda, když si řekne moje jméno, co si představíš? Počítačový hry. OK, a něco jakože prestižního, něco, čím se můžu chlubit? To fakt nevím, promiň. Mně napadlo něco třeba hodně jídla, mohla bys udělat třeba žlutý, já nevím, pizzu sírovou, ta je žlutá. A ti horník udělá nějaké strašně moc jídla. Já, když se řekne moje jméno, tak si představíš rychlé auta, holky, počítačové hry, peníze, velký barák, to si představíš pod mojím jménem, že jo? Tak jo, když to říkáš, tak já postavím velký barák s hodně holkama. Oveska si, když ty ani nemáš auto a barák máš docela malé, já mám podle tebe větší. Ne, ale tady ona řekla, ať si něco vymyslím, co chci postavit. Ať to jsou kočkoholky, prosím. Co je kočkoholka? To je holka, co je kočka. To je něco jako my, ale to není úplně plná. A má ocas? Jo, má. A i ouška. To je dost divný, oveska si. A horníku, co stavíš? Co staví ten horník? On staví prase, ne? Jo, stavím obří prase a vlastně v tom praseči, tak tam bude taková restaurace, to je prasečí restaurace. To je skvělý nápad, horníku. Možná si to od něj nechám postavit to stejný u baráku. Bys mu musel zaplatit hodně peněz. Jako jo, ty bys do té prasečí restaurace chodil? Ne, jako já bych chodil většinou do nějakého fast foodu by to šlo. Kdyby to byl fast food, kde budou dávat hamburgery a pizzu. Kdyby to rozváželi, tak já bych si vždycky objednával. Oveska si, kdyby ta restaurace byla naproti mýho baráku, tak bys tam mohl snad dojít, ne? Ne, rozhodně lepší, kdyby nemusel vůbec vycházet a doručili by mi to zrovna ke dveřím. Horníku, bude to fast food, nebo co to bude za restauraci? Doufám, že ne vegetariánská. No, musí to být něco, co máš rád ty, takže to bude fast food. Jo, fast food, já mám nejradši burgery a pizzu. Jo, dobře, díky. Paráda. A horníku bude dělat rozvoz? Jasně, máme rozvoz horník.com. Bude se to rozvážet na prasátkách? No, to bych mohl, co? Jo, to je jako docela dobrý nápad, to bude skvělý. Tak jo, to uděláme. A budou na těch prasatách jezdit na prasáka? To znamená, že budou jezdit rychle? Jasně, že budou, klidně. A tak to nebezpečné. To nebylo vůbec vtipný. Bylo, já jsem se zasmál. Oveska si ty stavíš tu jeskyni, ale nemáš tam zatím moc hnědé. Jak hnědé? To má být spojené s tím horníkem a hlavně, když vevnitř bude takové posvátné místo, kde se vykonává potřeba, hodně potřeby. Myslíš záchod? No, a ty spojené věci s ním ve velkém
velkém počtu, tak tam bude dostatek hnědé. Jo, za to dám plusový body. Jakože vevnitř bude hodně hnědý? Jo, tam budou určité věci, které nejsou suprové. O můj bože, já se vím, co tam bude, doufám, že to nebude moc smrdět až sem. A hlavně hlína je takhle hnědá, divej. Jako, no, to je pravda. Víš, co mě napadlo, udělám tu jakoby mínu střechu do toho kruhu. Jakoby, ne úplně do kruhu, bude to čtverec a takový ten postupně nahoru, jako má ona střechu v laboratoři, je to podobný. Tak já skoro vůbec nevím, co myslíš. No přece Mio, ty máš tu laboratoř, tak tu střechu máš takovou, jakoby do špičky, ne? Je tam dole. To je taková koule podzemní, nevím, jak to popsat. No já udělám to stejně, akorát to bude jakoby takový trojúhelní špičatý, protože to mám jakoby čtverat, jinak to bude úplně stejně jak ta tvoje laboratoř. A budeš tam dělat strašně moc různých pokusů. A bude to hrozně dobrý. Tak jo, na to se fakt těším. Máš se na co těšit, tohle bude mnohem lepší, než to, co stavíš ty. Ale jak víš, co já stavím? No nějaký luxusní barák plný kočkoholek pro oveska se. Ty kočkolky tam ještě nemohou, zatím nemám ani barák, ale za chvíli to už bude. Oveska si, a proč tam nechceš dát místo toho, místo kočkoholek, nějaký ovcoholky? Ne, ty jsou na nic, ty smrdí, protože mají tam tu volnu, ani se nemyjou. Počkej, ovce se nemyjou? Ne, proč by se umývaly, jako já se občas umyju, protože já jsem moderní ovce a prasata se tak jenom valí a v bahně přece. Já se myju často, že jo, myjo? Moc často se nemyješ. Tenhle týden jsem se ještě nemyl, ale tenhle měsíc už jo. No ty jo, vidíš, že se aspoň tak jedenkrát za rok okoupeš, ale normální prasata ne. No, jako normální prasata se umývají, když prší. Jo, a což neprší. Vždycky prší aspoň jednou za rok. Vidíš, jednou za rok, ale to je dešťová voda, ten není čistá, tam není chlor. No, v normální vodě taky není chlor, ten jenom v bazéně, ne? No já mám pocit, že když si pustíš něco z kohoutku, tak tam je chlor, aby ta voda byla čistá. Já vím, kdo to bude vědět, Mia je vědkyně, Mio, je v normální vodě chlor, nebo ne? Je to čištěný nějak, já nevím jak, já se ve vodě moc neorientuju. Cože, jak že to nevíš? No, nejsem odbornice na pitnou vodu. Myslel jsem, že je odbornice na všechno, ale docela mě zklamala. Asi už přestává myslet. Co? To od vás fakt není hezký. No, to teda je hezký? Mně to moc hezký nepřijde. No, tak to se omlouvám, jo, že jsem tě urazil, ale ty stavíš stejně barák pro veska se, takže mi je jedno, jestli ho budeš stavět naštvaná nebo ne. Ne, Mio, nevybíjí si tu zlost na mě, prosím. Nebudu, já nepotřebuji nikomu škodit, na rozdíl od vás. Já ti jdu dát oběť, to bylo tak nádherné, poce. Co, já nechci žádný objímání. Škoda, a nesmí náhodou být ta kočkoholka ty? Ne, já radši zůstanu pořád, Mia. Horinko, co tam děláš s tím prasetem? No, já přemýšlím, jak nějakou barvou vlastně dát. Asi na fialovou, ne? Jo, to je dobrý nápad, ale prasata jsou takový nefialový právě. Jako prasata jsou hlavně hrozně hezký a ty nejhezčí mobové ze všech bych řekl, že jo, Mio? No, mně se nejvíc líbí, co se mi nejvíc líbí? Jako má ráda gorily. Gorily, cože? No, to jsou roztomilý zvířátka. Oveska, si nechápeš, proč má nejradši gorily a ne třeba prase nebo ovci? Já vím, ona má ráda mě, protože já jsem gorila. Jakože jsi chlupatej? Ne, já jsem prostě obrovský, jakože mám obrovské svaly, tak jsem prostě gorila. Mio, myslel s tím oveska se? Oveska se zrovna ne, ale namakaný kluky mám ráda. Počet, jak jako myslela? No, myslela mě, protože může být víc normální, jakože... Ne, myslela mě, se podívej na mě. Mio, já jsem namakaný, že jo? Ty bys mohl chodit víc často do té posilovny. Co, opravdu bych nějak chodit do posilovny víc, že už tam chodím až teď moc o veskase? Kdy jsme tam naposledy byli? Myslím si, že tak, já nevím, týden? Týden, jakože přestupný rok v týdnu. No minulý týden to byl týden, předtím než jsme tam byli týden a jako pak je to ještě tak 3 týdny zpátky a týden předtím jsme tam byli, nebo možná víc týdnů, chápeš, ale jak je to pár týdnů a předtím pár týdnama to byl týden. To už by dávalo větší smysl, no. Jo, my jsme tam byli tak před rokem a týden. Není to trošku dlouho moc? Ne, já musím odpočívat, ať nejsem přemožený. To bys nebyl, kdybys tam šel jednou týdně. No, byl. Co říkáš na tu střechu, líbí se ti zatím? Jestli se líbí mně, tak to je celkový zajímavý, ale zajímá mě
jaký přístroje tam uděláš? Nějaký hodně moderní, oveska si už to vypadá fakt hodně hnědě. Já vím, to je ten podzol, ten je vždycky takhle hnědý. Trošku to vypadá jako něco, co dělají lidi na záchodě, jako to ani nevypadá jako jeskyně. No tak to je ještě lepší, to se mu bude líbit. Jako horníkovi se takovéhle věci líbí, nevím proč. No právě, a když uvidí tady tohle, tak se budou peradovat. Horníku, proč se ti líbí takovéhle nechutný věci? No protože jsem byl malej, tak jsem viděl v televizi. Vy máte v dolech televizi, cože? Ne, on přišel takový týpek a říkal mi, že to je můj strejda a pustil mi to. Počkej, co ti jako pustil videa, kde jsou tyhle ty hnědý věci? Jo, prej, že to dělají doma. Oveska si nevíš, na co se díval? Nevím, takový film jsem ještě v životě neviděl, ale možná mohl klidně někdy poslat. Já se na to asi dívat nechci. Proč ne, to musí být nějaké edukativní. Já vám ho pošlu, jestli chcete, já vám link. Když on říká, že v tom filmu kadilej. Ok, ty možná myslel zvířata. Jako to by mohlo být nějaký dokument o kadění zvířat. Každopádně už dělám teď nějaký tady stroj uprostřed. A to je jakoby první vybavení. Co bude v tom baráku mini, nebo v té laboratoři oranžové, protože ona má jakoby uprostřed laboratoře taky takovou věc. Mio, ty tam máš, je nějaký stroj uprostřed přesně. No, to je můj hlavní stroj, tam vedu všechny pokusy. Ok, a co to je vůbec za stroj? No, ten třeba přeměňuje věci na jiné věci a všechno umí. A mohl by pro mě třeba oveska se na chytrou ovci. A to nejde. Určitě by to šlo, pokud se ti oveska nezdá dost chytrej. Oveska, si seš dost chytrej? To znamená, že jsem chytrej, no jasně, že jsem chytrej, no to sama mi já přiznala. Ne, řekla, že jsi hloupej. No, ona řekla, pokud nejsem dost chytrý, to znamená jako, že už jsem chytrý, ale že už nechce, aby byl víc dost. To nedává smysl. Když by někdo byl hloupý a řekl by jsem o něm, on už je hloupej dost, co to znamená? Jakože je hodně hloupej. No právě, ona řekla úplně to samé, ale že jsem chytrej. Mio, myslíš, že oveska je dost chytrý, že by už nemusel chodit nikdy do školy? Do školy musí chodit každý. Vidíš, oveska, si nejsi dost chytrý na to, abys nemusel chodit do školy. No co ta škola, byl jsi tam někdy někdo? Jo, já jsem tam byl tak, nevím, kdy jsme tam byli oveska si naposledy před... Tohle je ale týden maximálně. Já vždycky si nastavím bodík na 8, že půjdu. A potom si řekl, že první dvě hodiny mi nezabiju a potom už nedojdu, ale. A co jsi tam nebyl nikdy, je to blbý? Jako ne, je to v pohodě, horníku, ale nebudu už podle mě moc dobře počítat. Já umím počítat, mi příklad. No tak co, když vezmeš 10 diamantů a polovinu dáš kámošovi, kolik ti zůstane? 10 diamantů dám kámošovi, to je... 32. No, dneska si dává to smysl, co řekla, já totiž nevím, kolik to je. No, myslíš si, že já, jo. Já nikdy diamanty nemám, takže se mi tohle nestane. Možná mi, aby to mohla zkontrolovat. Už ani nevím, jaké čísla říkal. Mio, když máš 10 diamantů a polovinu dáš kámošovi, kolik ti zůstane? Kolik diamantů? Máš jich 10 a polovinu dáš kámošovi. No, tak ti zůstane 5. On řekl 32, je to daleko od toho správného výsledku, nebo ne? To je hodně daleko, to si je spíš typl. Tvoje máma je daleko. Jako jo, tak říkáš, že je Yeti, tak to bude někde v jeskyni. Jo, fakt. Říkali jste, že je Yeti, ne? Jo, my jsme to říkali, no, ale ona je fakt krásná. Vidíš, horníku, není to žádné Yeti, je hezká. Jo, je hezká, to slyším poprvé tady takový věci, to dneska nějaký dobrý den. Moje máma je hodně hezká, si sem dám nějaký mikroskopy. Mio, používáš mikroskop, to používáš, ne? Jo, mikroskopy používám, to je důležitý. A co jiný, jak se to taky používáš? No, někdy je to potřeba. Ok, pak to napsej ty mini voňavky. Oveska, si nechci koupit mini voňavku. Za kolik? Stagdia. To je trošku moc. Tak jako když to budeš mít doma, tak to bude vonět celý jako my, ale jak chceš, no. A kolik to má mililitrů, to se vždycky brzo vypotřebuje taková voňavka. Je to balení po čtyřech. Ale kolik mililitrů? Jak to mám vědět, já to nepiju. Jak to vypadá, je to velikosti Coca-Coli nebo velikosti třeba něčeho malého? Je to taková skumavka, je to velký tak jako plechovka asi. Ok, je to docela v pohodě, jsou tam tři jenom. Tohle bonusová zdarma. Už to nějaká hnusná jehla, to není ani voňavka, až to tady celé smrdí. To je její krev, fajn, tak nic. No, jakože na klona bych si mohl udělat. No, jakoby klona bys mohl vytvořit tady v téhle laboratoři, ale to je mina, bohužel. Jako mohl bych ti pronajmout třeba za 10 taků diamantů, aby si vytvořil mi jinýho klona.
klona, ale jinak ne. A dá bys mi postup, jak to vytvořit toho klona? To ne, to se musí zeptat Mio, pomůžeš nám vytvořit tvýho klona? Na co potřebujete mýho klona? To se tady oveska se. Jak se tomu říká, vědecké účely. Co bude dělat za pokus, že potřebuješ mýho klona? Já budu studovat dopad Mie na ovce. To je zajímavý pokus, o tom jsem ještě neslyšela, popovídej mi o něm něco. No právě to je takzvaně novodobá studie, která zjišťuje, jak Mia dokáže svoji přítomností a radostí a šarmem okouzlit mladé ovce, které v téhle studii představuje Oveskas a Miu představuje klon v laboratoři. To jsem celkem zajímavě o tom popřemýšlel, možná ti pomůžu. No to bys mohla, mě stačí jenom, když mi uděláš klon, to je všechno, já se ho potom nechám. Jo, tak já budu o tom přemýšlet. Mio, já bych to asi nedělal, kdo ví, co s tím klonem bude dělat, on nemá svoji laboratoř, aby ho tam zkoumal. Ale tak řekl, že bude dělat pokus, tak asi už má něco v plánu, ne? Ty už máš nějakou laboratoř ve skase? Jo, ještě další věc s tou laboratoří. Já bych si půjčil tu laboratoř tvoji na autenticitu, to znamená jakože by to bylo reálné a pravdivé, tu tvoji laboratoř na začátek. Jako bys tam něco zkoumal? No záleželo by, jak by to dlouho trvalo. Tak já udělám ten stroj poháněný jaderným odpadem, aby ti to tu Mio dokázalo fakt hodně vyklonovat. O můj bože, jak to by šlo, Mio, nebo co si o tom myslíš? Myslíš, že by to šlo takhle? No, to teda nevím, vy jste nějak divní. A co, tak jako potřebujeme jaderný odpad, aby to vytvořilo další Mio, ne? Jaderný odpad, není to nebezpečný? Tak bude Mio mutant, nevadil by, kdyby to byla mutantka ta holka oveska asi. Záleželo, jak by mu ten mutant vypadal, kdyby třeba měla více ruk, tak by to bylo super, ale kdyby třeba... Jaderný odpad, co jsem, mňam, to je dobrota, to máme v dolech. Co, nejest to tady horníku, to je moje! Mňam, už to nikdy měli, to je fakt výborný. No můj bože, já se nedím, že jsi tak dobrý horník, když žereš jaderný odpad, horníku, padej odsaď! Počkej, se chce kakat. Fuj, on vykadil doopravdy jaderný odpad. Kakat. Ne, jeho bobky vybuchuj, padej pryč z mojí laboratoře. Počkej, ještě prtna. O můj bože. Promiň. Co se tam děje? Já když jsem nervózní, tak ono to jde samo. No on prostě snědl jaderný odpad a pak mi to tady pokadil, mi jo. To se fakt nedivím, kdybych já snědl jaderný odpad, tak už asi nežiju. Jako asi ne, no já nechápu, že to dokáže jíst. On je nějaký trošku blázen. No jako taky mi přijde, Oveska si nechceš si dát jaderný odpad na svačinu. Proč by to dělá, stane se země Mia aspoň. No to asi ne, ale jakoby je to odpad, kterýho se Mia dotkla, potom by se snědlo. A nebo přiberu svaly, kdybych měl jako z toho svaly, tak klidně. No to by se mi nelíbil, ale se svalama. Čuna říkala, že jo. Ne, mi se líbí kluci jako já, který jsou středně nasvalený, ne až moc. Takže tlustí a bez svalu, co se tady stalo? Horník snědl jaderný odpad a vybouchnul. Zvláštní, no tak ještě mi budeš nabízet. Aha, tak to ti na to kašlu. No on se jako jenom prdnul a hrozně to vybuchovalo, ale není to zas tak špatný. Horníku, jak to vůbec chutná ten jaderný odpad? No jako pizza. Pizza? Že bych si dal? Mio, myslíš, že když to s ním, že se mi něco stane? Víte, bo, tak bych to nejedla. Bocha, pojď sem pizzu ke mně, už ty mám prodavače. To bude jaderná pizza? Ne, to je normální, on tady dělá typil takový prasátko. No cože, já to chci vidět, já to tady budu muset ještě opravit, ty máš docela dobrý zatím. No tady podám sushi, bo tady takový špion dělá pizzu a tady ten typek, to nevím co je, ale jakože prase. No, tady podle mě Steve akorát má prasečí oblek. Nemám, děláme prase. Je to fakt dobrý, horníku. Že jo. Ano, nic, já musím jít makat, mám to úplně zničený, o můj bože. Jako neberte si domů horníka, když mu budete dávat jaderný odpad, že vám to tam celý odpálí. Nás by to ani nenapadlo, nejsme hloupí. Ty seš hloupej. Říká kdo. Kdo se ptal? Já jsem myslel jako říká kdo, jakože kdo jsem hloupý. To je máma se ptala. Moje? Jo. Je ty neumí mluvit, ne? A umí. Co znamená pořád ten jet? Já to doteď nechápu. Jak by si se svou mamkou jinak komunikoval, kdyby neměla mluvit? Ej, pojďte ke mně domů rychle, já jsem udělal experiment nukleární. Cože, co je to nukleární experiment, Mio? Je to bezpečný tam jít? No, nezdá se mi to, že to bude moc
moc bezpečný, když to udělal horník? To je Piggy. Pojď se podívat, já jsem praseti, tady ten barel toxický, pojď se podívat, co to udělá. Mě až to nedělá, běž mi něco říct. Ne, dej to, jest to, jest to, jest to. To je Piggy, to je Piggy z toho. Ne, to byl prase přes chvíli. Co s tím udělá z horníko? Já jsem mu dal takhle najíst a on to vypadá takhle. My ho potřeba, aby se vyléčil a on se nějak proměnil na zelený prase. On si jedný odpad, koukej na to. A co se tady stalo s tím prasetem? To je divný. Já nevím. A Oveska si, proč mu strkáš zadek hlavě? Ne. Proč se mi dívám, opět vykonané oči, když vykonám potřebu. Horníku, děj si s ním, co chceš, já fakt tady tohle nedokážu vyřešit, já musím stavit svůj laboratoř. No, je máš špatně, on si prdne, aby si neprdl hlavně. Ne, tak já odcházím, na. Já jsem nechtěl požádat ještě tvoje záchody. Fuj, ten nechutný, mi ho nechceš ho vylečit. Radši nikoho léčit nebudu a budu dělat, že jsem nic neviděla. A to jako dělají věci, když vidí někoho, kdo potřebuje pomoc, že ho ignorujou. No, já teď mám jinačí práci, než řešit nějaký prase. Jo, to je pravda. Oveska si, proč je tam vevnitř tolik hnědé? No, tady je všechno hnědé, to jsou doplňky, ale jsou tady RGB světla. A cože, Horníku, ty máš doba elektřinu. Já? To nemám. Tak jak ty světla jsou zapojený, že je to poháněný? To nevím, to nechápu. V novém baráku budeš mít elektřinu, proč bys ji tam neměl? Tak jako on podle mě ani neví, jak se elektřina používá. Tak teďka to bude muset zjistit, stačí kliknout jenom vypínačem a takhle se to bude ovládat. Jako jo, ale co když nebude vědět, jak zapojit zásuvku nebo tak něco? Tak to už asi jeho problém, za to já nemůžu. Horníku, hlavně do té zásuvky nezapojí nějaký špatný věci. No a mohl bych tam zapojit třeba a do prodlužky ještě další a další a další a potom se tam zapojit vysavač, krumpáč, mobil a ještě další věci, třeba mikrovlnku. Ty zapoješ krumpáč do zásuvky? No a co nabijím přece, to neděláte. Cože, on má elektrický krumpáč, to se nedivím, že má tolik diamantů, my dneska se musíme těžit rušně a hrozně nás bolí ruce. To je celkem trapný. Jako jo, je to na nic, Oveska si koupíme si taky ten krumpáč na elektřinu. Tak jako asi můžem, jestli vytěží diamanty a třeba i nederaj, tak můžem. Kde se dá koupit, horníku? No, může se koupit u tebe vlastně, no, tady v tom prasátku. Cože, já tam prodávám krumpáče? Ještě ne, ale já to připravím a potom ti řeknu, jo. A veska si nechceš si koupit krumpáč? Klidně, záleží, kolik bude stát. Stak diamantů. Stak diamantů, to je trošku moc, ne? Cože, to třeba zlatý krumpáč a rychle se zničí. To je elektrický. Okej, ale jakože kvalitově, víš co, z něčeho musí být postavený. Čeho je postavený, horníku, ten elektrický krumpáč, já to nikdy neviděl. No, máme tady různý druhy od nejhoršího po nejlepší. My chceme ten nejlepší, no, stačí nejhorší, já mu řeknu, že je nejlepší. No, mám tady fakt hodně, počkej, ještě tady nemám hotový, pak ti řeknu, můžeš jít podívat. Dobře, tak jo, uděláme takhle záchod. My, ať kolik chceš záchodů mít u sebe v laboratoři? No, stačí jeden, na co bych měl víc záchodů. Je udělat 4. Ne, fakt stačí jeden, já taky dělám jenom jeden tady Oveskasovi. Oveska si jich potřebuje ale víc. Fakt potřebuješ víc záchodu? Já? A kolik záchodů tam máš? No jeden. A je to zároveň i koupelna, nebo jak to je ten záchod? No, s koupelnou spojený. To by jako možná, jo, to by stačilo asi. No vidíš. A kam bude jako chodit na záchod ty kočko, holky, Oveska si přece nebudu chodit na stejný jako ty, ne? No jestli, že budu chodit na stejný záchod, tam budu mít kamery a tam zrovna budu i sedět. Tomu neuvěříte, co se stalo? A co se stalo, horníku? No teď mě volá tvoje máma a ona sem přišla a řekl, že se nechce prodat krumpáče. Můj bože, nechoďte sem, nechoďte sem! Co tam je? Pojď zbalit, ona prý nemá to kluka. Tohle není jo, mamka, mám pocit, já si pamatuju trošku jinak. Ne, to je ona. Moje mama není Yeti. No, já si právě jako pamatuju si jako Yetiho, ale ona byla taková, co tady, proč je tady Steve s hlavou prasete? No, klikni na ně, ono mluví. A to je bouchal jo, nazdar. A domy normálně zapalný barel. Ne. Pojďte si koupit ty krumpáče, kašlete na to. Já to musím teď dostavit, potom si je koupím, já tady ještě dám hotovej ten tuminu laboratoř, a to chci mít z vás nejlepší, podle mě vyhraju. No a ti zdržuju ty nuby, abys to měl nejhorší. No ale já to být nejhorší nebudu, protože se snažím, zdržuju radši Oveska. Bla. Horníko, nebuďte mě hnusnej. Bla. Hlasuju pro to Dadban Horníkovi, kdo jste pro? Protože hlasuješ? Dadban Horníkovi. Však ty ani nestavíš, že jsem mě viděl na pozemku u horníka. No, teď už jsem u sebe a tvrdě pracuju. Ne, pořád tě tam vidím, dívej se, co tady pořád děláš?
Lukáš. Počkej, dívej, on má obchod. Lukáš. Ovečka, si to nejsem já. Tady pořád prostě stojí, chápeš, začne už pracovat. Já makám. Já jsem tohle. Ten main barák. Ovečka, si já jsem za tebou. Proč mám já tolik záchodu? Fakt, to jsi ty. Já nejsem to prase s tou maskou, co si jako myslíš? Proč mám já tolik záchodu a tolik toaletního papíru, holky nechodí a na záchod. No má jich tolik, kdyby třeba, nevím, tady byla návštěva, tak aby mohly být všichni na záchodě zároveň, ne? To je blbost, viděl jsi někdy holky chodí na záchod? Jo, a vždycky chodí společně. To fakt, ale já si myslím, že oni tam chodí jenom kecat, nechodí na záchod. Jako jo, a kde budou sedět, když tam nebude záchod, tak na ten záchod si můžou sednout, u toho si kecat. Tak oni většinou možná i postojí a jakože čekají třeba na autobus na záchodě. A my jo, můžeme mít takovou otázku, Soveska, sem? No, na co se budete ptát? A když jdeš na záchod, tak jdeš vždycky s Vendou, nebo ne? No, vždycky s ní. A co děláte na tom záchodě? No, povídáme si a děláme TikToky. Cože oni tam dělají TikToky, Oveska, si? No, vidíš, já jsem to myslel, že oni tam prostě jenom kecají. A kadíte třeba vedle sebe? Ne, my nekadíme, holky nekadíme, se jen povídáme. Cože, holky nekadí? A co hornice, holky? To co já fakt nevím, to zase zeptej horníka. Horníku, kadí hornice, holky, nebo ne? Jak ty nevíš, to atraktivní. Já jsem ti říkal, že oni tam prostě jenom dělají TikToky a tak. A všechny holky, ale podle mě jsou fake, oni teda... My na ty záchody reálně nechodí a... Ej bocha, jsi fakt blbej, proč mi tady dáš takový obchody? Já tam nejsem, já tady stavím jinou laboratoř, už teď dělám televizi. Dělám tady jakoby různý věci na zkoumání věcí a nemám čas na to, abych byl tady před tvým barákem, to nejsem já! Normálně, on tady bocha nabízí to za dvě hlíny diamanty. A nabízí lepku za... OK, to je docela výhodný, jako za 200 bobků a foj! On u tebe zase stojí, on zase nepracuje. Jo, on tady furt stojí a prodáváme. On mi prostě za dvě hlíny chce prodat 64 diamond bloků. To nejsem, já tady stavím! O můj bože, já už se na něho jdu podívat, to je fakt hrůza, že on nic nedělá. Oveska se... co tady jako má... Foj! Co děláš u mě? Nic, kouká se, co maluješ. To je, dívej se, to třeba nejhorší co věc, co se ti může stát. Tohle namalovat? Ne, tohle jdeš na záchod a prostě začneš dělat určité věci a tohle kukuřice, to prostě strašně bolí. Popcorn. Fuj, ten nechutný oveskasy. Oni se super na toho bouchala. Už běž stavět. To já jsem tady, to nejsem já, ale koukni, co prodává. Hej. Nekecej s ním, horníku, počkej. Jo, za tohle, tak to mám, za bone helmet to se neoplatila, ta hlína by byla dobrá. Za ty dva taky se to nevyplatí. Ne, ti donesu bouchale, jak nevyplatí, ty se mnou chceš to? Sahádat, co je dobré. Oveska, si to nejsem já. Jsi, tady tě teďka vidím. No, kdy to je bouchal, ty mi nevěříš. Že jo, on tady prostě stojí a nedělá nic, mi jo, řekni mu něco, až začne pracovat aspoň. Bouchal už pracuje, neotravujte. Já ti stavím laboratoř, Mio! Já ti v té laboratoři udělám bazén! Bazén? To se asi hodí, to ty jamy Oveskasovi. Oveskasi, co tady děláš? Co, jak mě můžeš vidět? Já tady stavím, to mě nevidíš, jsem tady v rohu a dělám bazén. A co tu tady děláš? Já jsem tě viděl hnedka, že tam jsi. Jak to, že jsi najednou tady zase? Oveskasi, ty jsi nevšiml toho, že to je jenom týpek, co má moji masku? Ne, to jsi ty. No, dívej si, zase jsi zmizel z toho baráku, začni už pracovat. To je jenom týpek s mojí maskou! No nic, říkej si jakoukoliv masku, co chceš a já jdu stavět. Tak si stavěj, stejně to máš trapnější než já. Ne, to je urážka, to tě můžu nahlásit. A komu? Někomu, kdo to za mě vyřeší. Jako třeba my, já? Já to pořeším, já jsem Oveskasův právník. Jak to jako chceš vyřešit Oveskasův právníku? Dostaneš ban. Ban ne, jenom to ne, já tohle chci vyhrát. Uděláme to tak, že ten jakoby, koho to je barva, tak to bude hodnotit a ten, kdo z nás dostane nejvyšší hodnocení, tak vyhraje třeba pusu od my. No jo, klidně, s tím souhlasím. Ty se sázíš o mojí pusu? Jako já myslím, že to bude mít nejlepší a takže pusu budeš dávat mě v klidu. Tak to doufám, já nikomu cizí mu dávat nebudu pusu. Takže mě, tak se připrav. Ale tak Oveska se bys pusu dala, ne? No mě podle mě jo, protože je jenom 10 bodů, jako 100%. Proč bych mu dávala pusu, když to není můj kluk? Jako není to tvůj kluk, ale máš ho ráda, ne? No, jako kamaráda. Ona tě asi nechce moc dávat pusu, Oveska si. Chce, ona nevím, proč akorát říká, že ne, ale chce. Mio, ty mu chceš dávat pusu, jenom mi lžeš? Chci mu dávat pusu, co furt říkáš. Chceš mít ve své laboratoři ledničko, bys mohla jíst? Nepotřebuji jíst. No cože, Oveska si já jí tam dám ledničku, ne, to je blbost, jako bez ledničky nemůže člověk fungovat.
Se tak, ona si zase vymýšlí, že ne, jako je trošku tlustější v poslední době, ale chápeš. Oveskaz říká, že jsi tlustější, Milo. Co, Derka, jsem tlustější. Oveskaz. Bouchal. Co, proč to mě říkáš, Oveskase? To říká Bouchal, kdyby to přece říkal já, tak ti to řeknu do očí, ne? No to je pravda, ty jsi dost upřímný, pravdě jsi mě pomlouval, to si dobří kamarádi nedělaj. Přesně, to něco, to zní, kdyby toho chtěl udělat Bouchal. A Milo ti dal do ledničky pomeranče. Tak jo, pomeranče jsou celkem dobrý. A jsou oranžový jako ty? Jo, to je fakt super. Já vím, Oveska si ty pořád stavíš tu hovinkovou stavu. On tam má svítivou podlahu, to je hustý. Já vím, já mám vždycky nejvíc cool věci, za to dostanu aspoň nějaké body, doufám. A je tam dokonce už i ten obraz udělaný. No, ta podlaha je fakt hodně hustá, to se mi líbí. A tvůj barák je taky hustý, my už nemáš moc času, měla by si spohnout. Jo, já stěhnu ten bazén. No, tady mám už takhle, mám tady jakoby telku. Mám tady nějaký tabule. Horníku, co třeba bývá ještě tak v laboratoři, co tady mi chybí, nevíš? No, tak třeba brewing stand. Jo, to je skvělý nápad, ten tam nemám, máš pravdu, já ho tam rychle dám. Udělám ještě žebřík nahoru, to je jakoby pozorovatelná. Kde se budeme moc dívat, tady těma dalekohledama, co jsou nahoře, protože věci se dívají často na nebe, aby třeba viděli, jaký je počasí nebo tak. A dáme tam ještě ty brewing standy, protože bez těch by to nemohlo fungovat, no. A proč se dívají na nebe? No, věci sledují nebe, aby zjistili, jaký je den v týdnu, ne? Jo. To je blbost. Co? To ti řekl, kdo toto? Nebo tak já nevím, Ovečka, si proč se dívají věci do nebe? Mám pocit, že oni zjišťují jakože hvězdy, jaké jsou. No, ty zjišťuješ, jaký jsou hvězdy, my jo? No jo, někdy jo, ale to moc často nedělám, já spíš jsem na ty technické věci. Ok, takže chceš mít jakoby třeba ve své laboratoři počítač? Potřebuji počítač, nebo jako jo, ale ne na hry. No jasně, já ti tam dám nějaký počítač na vědu. Jo, to jo, nějaký, který umí dobře počítat a výpočty, víš co? Kdo by jako používal počítač na výpočty, když na to může hrát hry? Věci. Asi tak, aby na něm jenom hrál, to se vůbec neoplatí to dělat něco jinače na tom kompu. Si můžeš pořídit třeba sešit. Jako ale zase na sešitu nemůžeš dělat, já nevím, nějaký různý věci. Třeba na sešitu podle mě nemůžeš hrát Blockmine, ne? No a proto si pořídíš počítač a neděláš na něm vědecké věci. No to je pravda, to nedává fakt smysl, mi jo. Proč bys si jako kupoval počítač na počítání, na té kalkulačka? Proto se jmenuje vědecká kalkulačka. No ale já používám třeba i vědeckou kalkulačku v matice. No však jo, tam se používá vědecká kalkulačka. To je podvod. Není to podvod, horníku, tady nejvíc je matika, tak buď ticho. Já myslím, že matika je ten orečko. Ne, to není, já se tam ještě mě plišáky prasátka, protože má ráda prasátka, protože jsou podobný mně. Že máš ráda prasátka, mi jo? No, mám ráda prasátka, ale no, radši mám ty gorily, to už jsem říkala. Gorilu tam dávat, no tak jo, aj tam dám, potřebuji dostat co nejvíc bodů, takže tam dáme takhle gorilu. A plišák gorily neexistuje, živou gorilu, já můžu dát živou gorilu dovnitř vlastně, to bude vtipný. Tak otevřu to a dám ji tam a zavřu to, já už to mám vynubové. Já už taky. Taky. No, tak můžeme jít hodnotit. Sraz na středu. Už jsem tady. Sraz na středu ve středu. Ha ha! Je čtvrtek. Ocha furt je u mě. Že to bylo vtipný, a co jsem řekl, to nejsem já. A kde to je, když na ty? A jo, Bouchale, pohni. Jo, vem ho. Tak mám zabraš, on je tučný. Já nejsem tučnej, neurážejte mě. Ahoj. Oveska, si ty se bavíš s NPCčkem, to nejsem já. A jak se máš dneska? Dívej se na mě, aspoň se na mě chvilku soustřed. Že tohle nejsem. O můj bože, co s ním děláš? Ty kráso, ty kyneš před mýma očima. No co prosím tě děláte? Ty kráso, otesanku, zpomal tím jídlem. Oveska si, já jsem tady. Je, ty rosteš, ty jsi jak ten. On roste. Že on jak z té pohádky, ten Goliáš, takový ten malinkém světě, to je on jak roste. Já se moc krmím to, Bouchala. Že jo, máš to tady pěkné. Jo, viděl jsi tu bažinku? Je, bažinka tu milu. Jo, to každý den. O čem jste se bavili? Nejdeme se podívat prvně k horníkovi, nebo ke komu jdeme jako prvnímu? Ke mně, prosím. Tak jo, tak jdeme k horníkovi. Můj bože, fuj. No, tak nám to tady ukáž. Takže jako první jste může přivítat pan Bouchal, samotný Bouchal, tady máme obchod. Ahoj, Bouchale, chceš pusu? No, vidím, nechce pusu, já chci pusu. Nedostane pusu, pojďte dovnitř. Oveska si, proč mu dáváš pusu? Kam máme jít jako dovnitř toho baráku? Jo, pojďte za mnou, tady jako první můžeme vidět Bouchalovu bažinu. Fuj, proč tady tolik prasat a ta bažina je nechutná, smrdí. Tady to prase se dívá na prasátici. Je. Yeah. To je trošku jako Oveskas. Uhni, já se chci také podívat. Fuj, ta je hnusná, ale. To je vypadá
zajímavě. Jako jo, já tady tomu, docela se mi to líbí, tady je to občerstvení, zkus ochutnat to jídlo, mňam, ta pizza je dobrá. No, nemám chuť, tady není nic zdravýho, no dám si sushi si dám, no, jsem je lepší. To je fake, tohle není prase, sleduju, on to má nalepené. No má, já to říkám celou dobu, že to není prase, on mi nevěří. No, už se nemohl sehnat další prase, tak se dej za mě z toho kámoše. Hej, bouch, ale pojď se podívat, tady je fake prase. Já to vím celou do... No, to je jedno. A krumpáče tady prodáváme. Jo, to je strašně bouchal věc. A proč prodává jety a já nikdy netěžím? No, protože jste chtěl obchod s krumpáčem, a když jsi to říkal. Jo, když myslíš, že pak je tady ještě záchod a zmutovaný prase, jako je to docela dobrý a... Ne, to není, no to pojďte za mnou tady. A to pokračuje. Tady teče odpadní voda ze záchodu. Fuj, to nepotřebovala jsem vidět. A Veska si pojďte sem vysprchovat. Je, no já vím, co to je dobrý, já jdu do bahínka zpátky. Fuj, jdeme se teď podívat radši do tvýho baráku, Veskase. A jak to hodnotíš? Dávám tomu takových 7 z 10, jako zvenku to vypadá hezky, uvnitř už moc ne. A co, ach jo? Já tomu dávám 8. Jenom já to hodnotím, tak teď jdeme do Veskasýho baráku, ne? To je jako by jiná stavba, víš co? A to bude neobjektivní, když to hodnotíš jen ty. Ne, nebude. Ale to je, kdyby hodnotí každý, koho ten barák je, takže ty dostaneš 10, jako dostaneš zrovna 10. A cože? Ty mě daj 10, jo? Jo, dávám ti hnedka teďka 10. A můžu ti dát i 11, já mám prémiové body, když mi dáš pusu. Aha, to fakt, tak se dívej, tady mám jako plážičku takovou, ty bazén. Jo, co je tady spousta ručníků, všechno je ve žluté, to je nádhera. Tady mám hodně dortu a postel velkou televizi, abys nemusel nikam chodit, ale... To jsou dobrý dorty, mňam. Tady mohla být ta kočkoholka. To nevím, já jsem žádný nesehnala. Ty jsi nesehnala kočkoholky, tak to asi budeš muset kdyby zaskokávat, jak ve škole, chápeš? No asi budu muset, tady mám ty auta, doufám, že 3 stačí. Jo, jezdí, nice. A tady mám pak záchod, kde mám i počítač a jo, tu je záchod. Počítač a záchod. Ne, horníku zase klídek, jo, s těma záchodama. Jo, ne, jo. Tak jo, pojďme pryč. Tak tohle jsem tady nepostavila, tak to nepočítej, jo. To je dobrý, že máš ten záchod vedle stolu, to nemusíš jakoby chodit na záchod a u toho hrát hry. No to je už ale zase špinavý. Tady mám kuchyň, teď budou ty kočkoholky vařit jídlo a tady už jsem něco nachystala. Nice, to znamená, že jsi ta kočkoholka, jo. To ještě nevím, jen kdybych nevyhrála, teď jsou všude bobky. O můj bože, no nic, jako asi budu muset tenhle barák trošku vyčistit, ale chápu, máš pořád 10 bodů. Tady i terasa a posezení, to je hustý. Tady můžeš sedět s tou kočkoholkou a dávat si pusu. Jo, to je hodně rande spot. To je hustý. No nic, teď pojďte do mojí laboratoře, kolik jí dáváš bodů, ta 11 ve skase. No můžu 11, jestli jo, tak jo. Fajn, tak 11, pojďte ke mně, Mio, tohle tvoje laboratoř udělaná do tvýho stylu, vidíš? No, to vypadá zajímavě, to je hromosvat uprostřed. Tady je bazén, potom tady máš takhle. Lehátka, máš tady gorilu uvnitř jaderného stroje, takže bych to radši nezapínal. To vypadá hodně zajímavě, ta lehátka. Máš tady všechny vědecké věci, máš tady televizi, máš tady plišáka prasátka, protože vím, že miluješ prasátka. Oveska si neber ty voňavky. Jaké? No, to je jedno. Pak tady jsou takhle tabule a tady je ten záchod, no a můžeme tady sedět všichni společně a pokecat. A tak to je divný, zatím to bylo dobrý, ale to se mi fakt nelíbí. Jo, tak jak velký máš hovinka. O můj bože, pojďte se podívat radši nahoru, tady můžete takhle vylézt a tady můžeme spolu pozorovat hvězdy, Mio. Ten jaderný reaktor se mi nezdá moc bezpečný. Tak jako stavěl jsem ho já, nejsem vědec. Dala bys pusu gorile? Já? Ne, Mia. Ne, nedala, proč bych dávala pusu gorile? Škoda. Já ji mám jako ráda, ale pusu fakt ne. Proč jsi zabil? Co to je? Co, já jsem nikoho nezabil, Mio, tady není žádná gorila ani. Počkej, ty tady máš ty barely, já si dám. A můj bože, horníku Mio, kolik mi dáváš bodu? Já tak, 8, víc asi fakt, no 7 za ty záchody. No to je docela málo, tak jdeme na to nejvíc nechutný, co je tohleto za bloky, proč jsou takhle bokem? Jak nejvíc nechutný, já tě tam nepustím. No to je fakt hezký. No jako jo, tak jdeme dovnitř. Já vás tam nepustím, jenom horníka, co tam lezeš? Mio, koukni, co Veskas nakreslil. To je hustý. Ty, to se mu fakt povedlo, to má horník rád.
Jo, co je tohle, to je extrémní, to jsi vytvořil sám. No jasný, to je všechno domácí výrobek. Trošku mi se to začal nějak hrabat, ale asi dobrý. Tady to je tak, to je fakt hustý. Jo, a tam je bílá židla, takže uvidíš svoje pozůstatky. No, tak asi na 10 sekund. A můj bože, to je fakt nechutný, pak je tady kuchyně a on tady má sýr. Já mám kuchyň, to jsem si přál. To nadýmá, no, ten sýr. A tady je muzeum. To je muzeum oréček. Jo, jsou tam speciální krumpáče z kolem světa. Tak ty použil některý. Ty je tady úplně všechno, to hrnka si dá hodně bodů. Teď to oréčko jsem třeba nikdy neviděl a co je tohle? Ej, co tam je? Buď to jsou doly, nebo to je taková jáma na speciální věci. Dobrý, hodnotím. Můžu dát 20 bodů z 10. Nevím, jako my jsme si nestanovali maximální limit, ne? Asi ne, no tak jo, 20 z 10. Dobře, tím pádem oveska svěra. Zaslouží za to like. Tak jo, ale teďka mě nechte, já jsem na svoji část a my jo, počkej, nechci být tady taková škohálka. No tak asi budu muset, když jsem ji tady nepostavila. Ne, my jo, ty jdeš do laboratoře a jdeme dělat pokusy, ahoj. Já si čuchnu, tady můžu. Pojdeme čuchat, za ten like. O můj bože, my jo, děj si tady pokusy, já se jdu dělat na televizi, jo? Jo, já tady ten reaktor nějak opravím. Jo, zatím to opravím, nakupuj trambouchařem.cz.